Vidíte, slyšíte a vnímáte, že? No a kdo za tohle všechno může? Váš nadřízený systém uvnitř vašeho těla, který si většinou dělá to, co uzná sám za vhodný. No a kde se v nás tenhle systém vzal? Tak všechno to začalo v době, kdy ještě nic moc nebylo. Teda jediný, co tenkrát bylo, bylo pramoře. A před necelými čtyřmi miliardami let, tak tam to celý začalo. Život byl tenkrát krutý, protože se pořád o něco bojovalo. Například o sluneční světlo, o kyslík nebo o potravu. Ale i v takovém hrozném světě začaly vznikat buněčné organismy. A aby se ty cizí buňky zhlukly, museli být schopné odeslat a zároveň přijmout určitou informaci. Například, Hele, neútoč na mě, mám něco, co ty ne. Pojďme to dát dohromady. No a jak se teda spolu dorozumívali? Signalizovali pomocí chemických látek a k jejich přenosu využívali vody z pramoře, ve kterém tenkrát všichni a všechno žilo. Když se nakonec buňky mezi sebou domluvili, zlukli se v mnohobuněčný organismus. No a aby si vytvořili bariéru před okolním prostředím, hodili ten nově vzniklý organismus ještě do kůže. Takže byli tak dokonale chráněný a zároveň stylový. A uvnitř si mohli začít nerušeně dělat svoji práci. Takže budiš člověk. Lidské tělo pro své buňky v sobě stále udržuje něco jako původní pramoře, kde buňky dělají nejen svou běžnou činnost, ale svádí i boje s různými nepřáteli organismu. Aby činnost našich buňek měla nějaký vyšší smysl, je potřeba jejich práci řídit. A to si vzali na starost tři systémy. Nervová soustava, endokrinní soustava a imunitní soustava. A my se nejdřív mrkneme na nervovou soustavu. Ta řídí a koordinuje všechny činnosti těla. Tvoří mozek, mícha a nervy. Řídícím centrem neboli šéfem nad vším je mozek. Je složený ze dvou polokoulí, levé a pravé hemisféry. Ty mají na starost myšlení, paměť, řeč, pohyb i smyslová vnímání, jako je například zrak, sluch a tak dále. V řezu můžeme vidět talamus, který zpracovává vstupní informace. Hypotalamus ovládá mnoho důležitých činností, jako je třeba tělesná teplota a příjem vody a potravy. Mozeček ten koordinuje složitější pohyby. A nakonec prodloužená mícha, která ovlivňuje tepovou frekvenci a řídí dýchání. Dalšími funkcemi mozku jsou paměť, motivace a emoce. Ale ty si necháme na někdy jindy. S ostatními částmi nervové soustavy je mozek spojen míchou, uloženou v kanálku uvnitř páteře. Mozek a mícha to je CNS, centrální nervový systém. Periferní nervový systém je tvořen vlákny vystupujícími předními kořeny z míchy a vlákny do ní vstupující zadními kořeny. Centrální systém cestou motorických nervů zajišťuje pohyb příčně pruhovaného svalstva a tedy pohyby těla. Částmi periferního nervového systému jsou mozkové a míšní nervy a nervy vegetativní. Vegetativní nervy řídí pohyby hladkého svalstva, ze kterého jsou tvořeny naše vnitřní orgány. Dále činnost žláz a přeměnu látkovou neboli metabolismus. Základem veškeré činnosti nervového systému jsou reflexy. Díky nim konáme i nevědomé pohyby. Takže když třeba položíte ruku na horký kamná, automaticky ucuknete. Ucuknutí ruky ale nenařídil mozek. Odtažení nebylo rozmyšlený. Signál šel z míchy. Tahle cesta je totiž kratší a proto i rychlejší a praktičtější. Mozek později zaznamenal už pouze bolest, protože jste se parádně spálili. Ale nebýt míšního reflexu mohlo by to být ještě horší. Další v řadě je endokrinní soustava. Tu tvoří žlázy s vnitřní sekrecí a difusně rozmístěné buňky, které tvoří hormony. Hormony jsou v lidském těle neseny rozpuštěné krevní plazmou a jednak jejími bílkovinami. Proti nervovému systému je tento přenos sice pomalejší, ale signál, tedy hormon, působí v těle déle. Velkou většinu žláz s vnitřní sekrecí, což jsou pohlavní žlázy, nadledviny a štítná žláza, řídí pomocí hormonů část podvězku mozkového, adenohypofýza. A vidíte, tady se nám prolíná nervová soustava s tou endokriní. Hormony působící v celém těle umí tvořit i samotný mozek. Uvolňují se z druhé části podvězku mozkového zvané neurohypofýza. Je to například antidiuretický hormon, který působením na ledviny pomáhá zadržet vodu v těle. A nakonec máme v našem těle imunitní systém. Protože naše tělo musí rozeznat jak své buňky, tak hlavně ty cizí, jako například viry, bakterie, plísně a další cizorodé látky. Organismus musí používat mnoho obraných prostředků na jejich zničení. A tuto obranu řídí právě imunitní systém, který se dělí na dvě části. Na specifický umí se učit a nespecifický vrozený. Část vrozené nespecifické obrany proti cizákům je třeba kůže. To je fyzická bariéra, Chemickou bariérou je například hlen v nose, který zachytává bakterie. Vrozený imunitní systém dokáže likvidovat i vznikající nádorové buňky. Systém působí sice rychle, ale nedokáže ochránit tělo před všemi choroboplodnými zárodky. S tím mu pomáhá právě specifický imunitní systém. Získaná imunita se vyvíjí s věkem a dá se říct, že čím starší organismus je, tím více zkušeností ze setkání s choroboplodnými zárodky získal. Má obrovského pamatováka a při každém dalším napadení organismu stejným vagabundem se umí lépe, rychleji a účinněji bránit. Ale bohužel ve vysokém věku zase imunita oslabuje. Tak, a teď už víte, že například k takovému malému zdánlivě nicotnýmu podrbání na hlavě, vede složitá cesta, řízená v tomto případě nervovým systémem na všech úrovních. Od prvotního věmu přes vytvoření motorického vzorce, který to podrbání podrobně popíše, až po výkonný orgán svalovinu, která to samotné podrbání provede. Zkrátka naše tři řídící centra nervové, endokrinní a imunitní, mají v našem těle neustále na pilnu. Tak čau.